opozici. To se týká i národní demokracie a dalších národních a vlasteneckých skupin. Není vidět Timura. Do tohoto kontextu zapadá i demonstrace, k níž tedy, jak již bylo řečeno, se konala 26. března, která byla poměrně nevybíravými prostředky policií rozehnána. Jeden z řečníků, zde přítomný předseda Národní demokracie Adam Bartoš, byl přímo během projevu zatčen. Policie sáhla k použití slzného plynu, obušku, a tyto prostředky nepoužívala proti nějakým agresivním mladíkům, svizáží, neonacistů, ale proti spořádaným důchodcům, kteří prostě jenom protestovali proti vládě a nic špatného neudělali. O to zajímavější a směšnější je stanovisko mluvčího pražské policie Jana Daňka, který ještě den, kdy k demonstraci došlo, prohlásil, že policie použila slzný plyn pouze jednou, a sice v ulici Bartolomějské. My máme dostatek fotografií a svědků, kteří jednoznačně potvrdí, že použití tohoto prostředku docházelo v mnohem větší míře než pouze v jednom případě a že k němu nedocházelo jenom v Bartolomějské, ale především na Václavském náměstí. Bezprostřední záminkou k zatčení předsedy Bartoše se stala jeho slova, že žádá pro vlasti zrádce trest nejvyšší. Ale přitom je zajímavé, že tatáž slova padla už na demonstraci únorové, kde ale prošla bez povšimnutí policie, bez jakéhokoliv zásahu a nikdo žádná opatření nepodnikl. Proto je otázka, proč nyní byla tato slova na obtíž. Kolem této demonstrace sobotní, poslední, kterou jsme zatím organizovali, je ale řada dalších podezřelých věcí, jako jsou provokatéři, kteří rozdávali kamení a tak dále, k tomu se budeme postupně vyjadřovat. A tyto věci nemůžeme přehlížet. Musíme si jich všímat, upozorňovat na ně a zasazovat je do patřičného kontextu. Politické elity se evidentně chtějí zbavit našeho předsedy Adama Bartoše. Není to jen, nepoukazuje na to pouze tento zásah v sobotu, který by mohl být ojedinělou událostí, ale ona to ojedinělá událost není. Protože vedle tohoto zásahu stojí kauza Polná, která je vedená proti Adamu Bartošovi a proti mně. A vedle toho další kauza, která se rozjela a která se podle všeho týká jeho publikační činnosti. Takže je evidentní, že chtějí, že policie a bezpečnostní složky chtějí získat co nejvíce argumentů pro to, aby předsedu Bartoše potrestali. A nic se neděje náhodou. Rozhořel se evidentně otevřený boj mezi národní opozicí, která chce suverénní, sebevědomou a bezpečnou Českou republiku a mezi vlastizrádnou garniturou. A ta se dočká zaslouženého trestu. Předávám teď slovo Luci Haškové. Dobrý den. Jsem zde, abych se jako spoluorganizátorka a zakladatelka Spolku za naši kulturu a bezpečnou zem vyjádřila k průběhu řádně nahlášeného veřejného shromáždění a následného předčasného ukončení, které se konalo 26. března 2016 na Václavském náměstí. Spolek za naši kulturu a bezpečnou zem shledává jednání policejních složek a úředníků magistrátu hlavního města Prahy za protiprávní a protiústavní. Dále si vzhledem k průběhu a okolnostem myslíme, že tento zásah byl plánovaný a následné předčasné rozpuštění demonstrace a zadržení našich kolegů Adama Bartoše a Jiřího Černohorského cílené. Nesouhlasíme s totalitními praktikami policejních složek s odkazem 17. listopadu 1989.
kdy docházelo k potlačování podobných pokojných demonstrací. V dnešním systému máme ústavou zaručené právo na svobodu projevu a shromažďování. Jsme přesvědčeni, že ukončení demonstrace se nacházíme v přelomové situaci, kde je nutné se tvrdě domáhat elementárních demokratických práv, která jsem zmínila. Nesmíme v tomto bodě ustoupit, neboť se jedná o plíživý proces, kdy jsou postupně tato práva narušována. Je právě na nás, občanech, abychom dbali na jejich striktní dodržování a na tyto režimní praktiky soustavně upozorňovali. Odmítáme se nechat líbit takové jednání a proto svoláváme společně se stranou Národní demokracie další veřejné shromáždění, které se bude konat 9. dubna 2016 od 14 hodin u Lidového domu v Hybernské ulici, kam měl původně 26. března 2016 dojít náš pochod. Děkuji, teď se vezmu slovo já. Já to doplním některými skutečnostmi. Já stejně jako Luciana Škola sdílím to přesvědčení, že o tom zásahu bylo rozhodnuto dříve, než akce vůbec začala. Podobně celý ten zásah byl projevem slabosti toho současného režimu, který se bojí spontánní reakce občanů. A je to jednak, jak už bylo zmíněno, také pokračující pokus kriminalizovat představitele té národní opozice. Došlo tam k celé řadě pochybení ze strany policistů, o tom určitě promluví kolega Timura. Já zmíním jenom pár věcí. Samozřejmě nechci paušalizovat, bylo tam mnoho policistů, někteří se chovali slušně, nechtěli se nechat strhnout k tomu, aby používali nějaké násilí, ale někteří policisté byli neskutečně agresivní, nebylo to jejich jednání vůbec normální. My tady často neustále slyšíme, jak 89., jak to bylo velké drama, ale když to srovnáme, tam byly jenom nějaké obušky. Dnes po 26 letech policisté vypadají jinak, mají vizáž nějakého robokopa a mají zbraně, kterými na ty občany míří, takže já si myslím, že to je mnohem dramatičtější, než to bylo tehdy. Docházelo tam k takovým zajímavým momentům, byly tam pěstní souboje, kdy policista sám od sebe napadal občana, mlátil ho. Takových věcí bylo více, máme záznamy, máme fotografie. Došlo tam k zničení české státní vlajky, policista v nějakém záchvatu vytrhl vlajku na tyči, rozlomil tyč a s vlajkou zacházel velice, velice nehezkým způsobem. To je minimálně zarážející, jak si příslušník bezpečnostních složek může něco takového dovolit vůči státnímu symbolu. Došlo k zničení aparatury, poškození aparatury, která byla naše. Takže to jsou všechno věci, které nenecháme jen tak. A jak tady zmíní kolega, jednak bylo podáno trestní oznámení a budeme podnikat další právní kroky, abychom se domohli nějaké náhrady škody a abychom nenechali bez povšimnutí ty věci, které se tam staly. Řekl bych také ještě to, že tam byla řada takových podezřelých skutečností už třeba před začátkem té akce. Například ve srovnání s jinými předchozími demonstracemi tam absentovali policisté už na samém začátku. Nás to v tu chvíli nějak ani, nám to nepřišlo divné, ale zpětně, když nad tím přemýšlíme, tak si říkáme, jak je to možné, že tam policisté nebyli. Oni totiž byli poschováváni v různých těch postranních ulicích, tam byly připraveny ty Antony a ty jich vozy a podobně, takže pak jich tam najednou už bylo hodně. Byly tam zajímavé momenty, kdy tajní policisté mě zdravili jménem a tak trochu spiklenecky se na mě usmívali. Úředníci magistrátu si počínali poměrně arrogantně, pokud můžu posoudit z té rozmluvy, která se vedla, než ta samotná akce začala. My jsme tam s nimi vedli takový spor, že oni na poslední chvíli povolili protiakci mladých sociálních demokratů v prostorách, které jsme měli my zabrané, kde jsme měli řádně nahlášené shromáždění, když to shromáždění té opoziční strany nebylo nahlášené řádně, nebylo vůbec v době konání akce zveřejněno na té vývěsce magistrátu a podobně. Pak tam byly věci, které bych nazval vyloženými provokacemi. Teď to zmíním jednou větou a za chvíli to potom rozvedu. Představitelé mladých sociálních demokratů rozdávali demonstrujícím
kameny. Nevím, co to mělo znamenat. Ty kameny vypadaly trochu jako vajíčka, tak jestli tam někdo kalkuloval s tím, že když někdo dostane kámen, který vypadá jako vajíčko do ruky a v případě, že by se tam něco zvrhlo, že by ten člověk pak s ním házel, nevím, samozřejmě to nevyšlo, nikdo se k té provokaci strhnout nenechal, ale budeme určitě chtít vysvětlení od mladých sociálních demokratů, potažmo od ČSSD. Další taková provokativní záležitost, které jsme si všimli a která nás zaujala, že podél chodníku byly nové dlažební kostky, které se tam válely volně, naprosto nelogicky. Nikde tam nedocházelo k nějakým opravám chodníku, nikde žádné dlažební kostky v chodníku nechyběly, ale po obrubách toho chodníku byly co 2 metry položeny nějaké z brusu nové dlažební kostky, které přímo vybízeli k tomu, aby mohly být použity. Samozřejmě k ničemu takovému nedošlo, ale já jsem přesvědčen o tom, že to byla další taková věc, která tam byla narafičená, aby případně, když by došlo k nějaké mele, aby to bylo ještě dramatičtější. Zajímavé bylo, že nebyla žádná protiakce. Ze všech předchozích demonstrací jsme byli zvyklí na to, že ten druhý tábor, ačkoliv je početně velice slabý, tak vždy hlasně pokřikoval a dělal nějaké obstrukce. Tentokrát všichni měli pohov. Já si to vysvětluji zase tím, že iniciativu převzala policie na pokyn ministra vnitra, takže ti mladí sociální demokraté tam dělali jenom stafáž, bylo jich možná do 10 a zřejmě roli toho druhého tábora měly sehrát bezpečnostní složky. Co se týče mého zadržení, o kterém bude také řeč, řeknu jenom tolik, že až po 3 hodinách mi bylo řečeno, proč vlastně jsem byl zadržen. Ti policisté, kteří mě ty 3 hodiny hlídali, nevěděli, proč tam jsem a čekali, vysloveně mi to tak řekli, čekali na pokyn zhora, až jim někdo zavolá a oznámí jim, co se vlastně stalo nebo proč jsem zadržen. To je také minimálně podivné. Můžeme se ptát, proč tam byla poslána zásahovka, můžeme se ptát, proč tam naopak zcela chyběli lidé z antikonfliktního týmu, kteří vždy mají za úkol předcházet nějakým takovým krizovým situacím. Tentokrát tam nikdo se nesnažil tu situaci uklidnit a vlastně i hned bezprostředně po té, co jsem byl odveden, nastoupila ta zásahová jednotka a začala velice brutálním způsobem tu demonstraci rozhánět. Otázka další je, jak vůbec může být demonstrace ukončena. I kdybych já se něčeho dopustil, o čemž nejsem přesvědčen, tak mělo dojít k tomu, že budu odveden a demonstrace bude pokračovat. Nicméně stalo se to, že demonstrace byla násilně přerušena. Takže podtrženo sečteno, já bych řekl, že to byl útok na svobodu slova a na právo shromažďovací. Řekl bych, že to celé bylo na politickou objednávku a řekl tolik, že samozřejmě my víme, odkud ty pokyny přicházejí. My zatím vidíme současný establishment, vidíme zatím vládu a vidíme zatím ČSSD a konkrétně ministra vnitra Chovance. Proto jsem řekl, a toto dnes tady opakuji, že budeme žádat hlavu ministra vnitra Chovance. A ukončím tento svůj výstup tím, že řeknu to, co jsem už také zmínil a zveřejnil, že pro nás to je určitý zlomový okamžik, my jsme to nazvali velkou velikonoční revolucí a tento termín budeme používat. Velká velikonoční revoluce pokračuje. Tolik já pro tuto chvíli a předal bych slovo kolegu Timorovi. Vážené dámy, vážení pánové, předpokládám, že jsou zde přítomní novináři. Bývá neobvykle u soudu, že soudce si lustruje veřejnost. Já nebudu lustrovat veřejnost a nebudu se ptát, kdo z nás je tady z důvodu zájmu občanů a kdo z nás je tady novinářem. Po našem panu předsedovi se velice těžko hovoří, neboť to podstatné bylo řečeno. I přesto ale si dovolím doplnit některé důležité věci, zejména z hlediska formálně právního. Náš tým, expertní tým, který jsme vytvořili v Národní demokracii, máme silnou skupinu
v podstatě, která se zabývá zejména ústavním právem, protože my pokládáme útok na osobnost pana Bartoše za cílený útok. Cílený útok na jeho osobu jako takovou, neboť je reprezentantem ideového směru, který tady v podstatě po listopadu neměl a nemá v podstatě konkurenci. Jinou konkurencí pro nás je sestava doznívajícího systému, který je postaven v podstatě na hodnotách, které určitým způsobem s vývojem času už nejsou aktuální. Nebudu zabíhat do politologických úvah a soustředím se na právo. Já jsem byl vyrozuměn o těch událostech, které se staly na místě samém, to znamená Václavské náměstí, a okamžitě poté jsem kontaktoval kontrolní orgán policie, což je Generální inspekce bezpečnostních sborů. Bylo to 3 minuty po zadržení pana Bartoše. Důležitý fakt. Ano, 3 minuty po zadržení, bylo to ve 14 hodin a 45 minut. Do současné doby, což je v podstatě více než několik dnů, se mi nikdo z kontrolního orgánu Generální inspekce bezpečnostních sborů neozval. Proč? Navazuji na tady sdělení. Myslím si, že to není standardní. Samozřejmě byl porušen zákon ze strany Generální inspekce bezpečnostních sborů, protože já jsem formuloval to moje telefonické oznámení jako oznámení podezření z trestného činu. Současně s tím jeden z občanů bezprostředně po zadržení pana Bartoše podal trestní oznámení na oddělení Policie České republiky. Tady máme k dispozici písemný materiál, na vyžádání jej poskytneme a z důvodu ochrany osobních údajů nebudu teď publikovat jméno toho oznamovatele. My jako národní demokraté a národní demokracie toho občana podpoříme. Podpoříme ho jednak správní podporou, a ta je silná, a podpoříme ho z hlediska důkazních materiálů. Dáváme důkazní materiály dohromady a k tomuto trestnímu oznámení se připojíme. Tolik z hlediska té trestně právní, respektive té polemiky o tom, zda a kdo spáchal přestupek, kdo spáchal případně trestný čin. Předběžné vyhodnocení naší skupiny je takové, že v každém případě šlo na podstatě porušení, jak tady bylo sděleno ze strany mé kolegyně po levé straně, paní Haškové. Myslím si, že ten útok na to nejcennější, útok na svobodu projevu, která je zakotvená v článku 17 listiny základních práv a svobod. A v této souvislosti mi napadá tady výhled na Pražský hrad, kdy policie České republiky řešila v souvislosti v kontextu s návštěvou pana prezidenta Čínské lidové republiky věci, v podstatě, které samozřejmě je nutno přešetřit. Podle slov pana ministra Chovance se Generální inspekce tím bude velice důkladně zabývat. Já bych si dovolil vlastně vyzvat veřejně pana Chovance, aby stejnou pozornost věnoval i prošetření záležitostí týkající se událostí na Václavském náměstí 26. března. Jak už tady bylo řečeno, jedná se o velkou velikonoční revoluci. My jsme ten pojem v podstatě samozřejmě použili spontánně, protože se ta nešťastná událost udála v rámci velikonočního klidu. Trochu si říci a navážu na pana předsedu v tom smyslu, že ta akce byla plánovaná. Po předběžné analýze se domníváme, že byla zneužita, bez úvozovek, zneužita policie České republiky. A proto si myslím, že ti pánové od policie vykonávali svoji práci a někteří byli, řekněme, méně proškolení a nebyli zvyklí na tyto davové, nebo respektive ty hromadné zákroky. Takže se domnívám, že nebudeme řešit podle rozlišovací úrovně pana prezidenta, který, a není to ve zlém, řekl v jedné kauze, že jeho rozlišovací úroveň je 1 miliarda.
měl na mysli peníze. Já to převedu do oblasti lidských práv. Tady ta komodita, lidská práva jsou neměřitelná. My je nemůžeme změřit nějakou nominální hodnotou. Ta lidská práva buď jsou, anebo nejsou. Tady není žádná hranice, řekněme, vymezená neutrálního území. A já se domnívám, podle předběžného vyhodnocení, že tady došlo k brutálnímu zásahu do jednak osobních práv pana Bartoše, mířím na ty 3 hodiny bez důvodného zadržení. A pan Bartoš tam nevystupoval jako pan Bartoš. Pan Bartoš tam vystupoval jako předseda Národní demokracie. A to, současně to byl útok na celou naši politickou stranu. Jako takovou, neboť se domníváme, že ten politický systém jako takový, zastupovaný vládou České republiky, bohužel funguje tak, jak by fungovat neměl. Řeknu to ke kořenu. Myslím si, že policie skutečně je, není, lépe řečeno, není apolitická. Myslím si, že úkolem pana premiéra, pana Sobotky, je, aby si zjednal v podstatě pořádek v tom smyslu cestou vlastně pana ministra, aby policie nebyla zneužívána a používána k politickému, podotýkám k politickému boji. Policie musí být apolitická, ano, to je víceméně z logiky naší demokratické společnosti dáno. Ale nicméně, vzhledem k tomu, že už mi bohužel není 25 roků, tak mám možnost srovnat události, které se odehrávaly v podstatě před rokem 89, v roce 89 a poté. A myslím si, že v současné době, zejména v posledních několika letech, se policie cestou pana prezidenta policie České republiky nechá vtahovat do hry. Můžeme to vidět ve sdělovacích prostředcích v tom smyslu, že pan prezident policie České republiky má tiskové mluvčí, má tiskový odbor, ale jak si určitě každý z nás všiml, pan policejní prezident má média v oblibě a myslím si, že nevynechává příležitost, aby se mediálně zvýrazňoval. Pokud pan policejní prezident chápe funkci prezidenta policie České republiky jako výtah k moci, což skrze už se víceméně objevuje na české politické scéně, tak si myslím, že to samozřejmě je jedna z forem, ale je nešťastná. Pan policejní prezident nesmí zneužívat sbor. Je to vojensky organizovaný sbor u nás po rozbití struktury armády České republiky. Tady máme v podstatě policii jako takovou v počtu 40 tisíc mužů ve zbrani jako úžasnou sílu. A myslím si, že, jak tady správně zaznělo, je čas s tím něco si provést. My se chystáme určitým způsobem do politického boje. A myslím si, že je tady určitým způsobem jedna jiná možnost. A tou možností jsou předčasné volby. Tomu právnímu aspektu, ono je toho více, jak už tady zaznělo, bude vlastně ten náš projev svobody projeven tou akcí, která tady byla ohlášená. A já si myslím, že teď předám slovo zpět panu předsedovi. Samozřejmě jsem připraven případně na nějaké odborné otázky týkající se těch aspektů, které tady byly zmíněny, odpovědět. Jsme připraveni, ale nechci vás unavovat příliš odborným vkladem. Děkuji. Tak já také děkuji. Já bych to ještě doplnil, souhlasím s panem kolegou, že to je útok na naši politickou stranu, ale nejenom na naši politickou stranu, já bych řekl, že to je útok na celou tu národní vlasteneckou scénu nebo národní opozici, jak tomu budeme říkat, takže nejenom na národní demokracii, ale také právě na spolek za naši kulturu a bezpečnou zem a za další vlastence z různých spolků a z různých stran, kteří nás podporují a dlouhodobě chodí na tyto demonstrace. Já bych chtěl na tomto místě také poděkovat Luci Haškové a jejímu spolku za to, že nás podpořili
jak prohlášeními, tak hlavně v tom terénu, kdy ve chvíli, kdy ta demonstrace byla rozehnána, tak zachovali chladnou hlavu a zůstali v ulicích a pochodovali tam tak dlouho, dokud jsem já nebyl propuštěn a dokud nebyl propuštěn kolega Jiří Černohorský. Takže děkuju za tuhle podporu. A řeknu ještě teda jednu takovou věc, kterou jsem avizoval. Já bych se chtěl speciálně ještě vyjádřit k tomu případu těch bílých kamenů, které tam byly rozdávány. My máme několik svědků, že lidé propojení s organizací Mladých sociálních demokratů, čili organizací, která pořádala tu protiakci u Lidového domu, jinými slovy s mládežnickou organizací ČSSD, rozdávali demonstrujícím tyto bílé kameny. Několika lidem, můžeme je uvést jako svědky, byly tyto kameny nabízeny. Když byl vznesen dotaz, co by se s takovým kamenem mělo dělat, tak mu bylo tomu dotyčnému odpovězeno, že to je na něm. A samozřejmě, že naši lidé tuto provokaci odmítli, takže nikdo si ty kameny nevzal. Ty kameny se posléze objevily někde na tom soklu sochy svatého Václava, protože o něj nikdo neměl zájem. Nicméně já to považuji za významnou věc, i když nebyly použity. Já si myslím, že to je věc, která je napováženou a budeme požadovat jako národní demokracie, aby vedení ČSSD a aby vedení Mladých sociálních demokratů k tomu zaujalo jasný postoj, aby vysvětlilo ty věci, aby z toho také vyvodili jasné důsledky, protože to bude mít určitě dohru. Máme podezření, že v tom byli zapojeni vysocí představitelé Mladých sociálních demokratů, což tedy jejich organizaci silně diskredituje, takže budu rád, když se k tomu nějak vyjádří a vyvodí z toho nějaké důsledky. Tak to je k tomu. A ještě bych předal slovo Lucie Haškové, aby řekla, co teda nás čeká toho 9. dubna, protože, jak jsem řekl, že velká velkomštní revoluce pokračuje, tak tím jsem myslel to, že se nenecháme zastrašit a že samozřejmě budeme chtít náhradní demonstraci za tu, která nám byla tím nezákonným způsobem znemožněná, rozpuštěná, rozehnána. Takže proto jsme v relativně krátkém čase svolali další, oznámili jsme ji už někdy předevčírem. A jak bude probíhat a v čem bude spočívat, o tom promluví Lucie Hašková. Tak, jak už jsem dneska jednou řekla, 9. dubna nás čeká další demonstrace. Bude to v Vyberecké ulici před Lidovým domem o 14 hodin, kde nás oslovilo více spolků stran, vzhledem k tomu, co se stalo. Pochopitelně se to nelíbí nikomu a očekáváme velkou podporu i od ostatních spolků. A zároveň jednáme s kolegy ze zahraničí, kteří přislíbili podporu, ale víc bych asi jako nezveřejňovala. A čeká nás i pochod. Ten pochod koordinujeme s kolegy z Národní obrody. Cíl bude u úřadu vlády, ale celkově ta trasa bude zajímavá, takže se určitě máte na co těšit. Dáváme teda i prostor řečníkům, kteří se nedostali ke slovu na 26. března na Václavském náměstí, takže dostanou prostor promluvit znovu a snad už řeknou, co mají na srdci. Tak děkuji. A já myslím, že teď, jestli jsou nějaké dotazy, tak můžeme případné dotazy zodpovídat. Má ČTK nějaký dotaz? ČTK má dotaz. Já chci zeptat, jestli už máte nějaké podrobnosti nebo to vyšetřovat do policie. Tak to bych zrovna předal kolegovi, to je z jeho rámku. Nemáme. Já to říkám nerad. Ale chtěl bych se zmínit o velice seriózním přístupu těch řadových policistů. My se jich zastaneme. My nebudeme chtít potrestání, jak už to bývá v českých zemích, člověka, který dostal jakýsi pokyn nebo rozkaz provést cosi na hraně zákona. Takže já předpokládám, že pan předseda schválí předsednictvo eventuálně tento postup, protože se nechceme hojit.
na těch lidech, kteří tam v podstatě vykonávali pouze svoji práci. Proto jsem řekl, že ty informace oficiálně nemáme. My jsme podnikli dotaz v rámci obhajoby pana Bartoše neboť v České televizi a mě je líto, že nikdo si neudělal čas. Se objevil titulek v jednom komentáři v tom smyslu, že bylo zadrženo na místě 5 osob. Tečka. Jedna osoba byla obviněna. Tečka. A byl tam obrazový záznam ze zadržení pana předsedy. Osobně jsem to vyhodnotil, je to můj osobní názor. My jsme to ještě neanalyzovali, ale domnívám se, že to byla jedna z manipulací České televize. A domnívám se, že Česká televize, a to říkám se svý odpovědností sám za sebe tady jako osoba, že není službou veřejnou. Ano. Domnívám se, že neplní svoji funkci tak, jak by veřejnoprávní médium mělo fungovat. Pokud by to bylo na komerční televizi, tak si myslím, že bychom to neřešili. Ale to je věc velice souvisící právě s tou záležitostí trestně právní. Je tady snaha o kriminalizaci naší politické strany cestou pana předsedy. Protože pan předseda je předsedou politické strany, tu stranu v podstatě vede, tu stranu řídí a pokud by byl určitým způsobem kriminalizován, tak se domníváme, že by to pošpinilo celou národní demokracii. Čili stručně, ty informace oficiální nemáme, máme informace pouze z oblasti vícně dotazování z úrovně obhajoby a tady byla poskytnuta určitá vstřícnost těch výkonných složek. Vzhledem k tomu, že ten spis čítá podle mého odhadu zhruba několik málo listů, respektive jeden list, jako takový, kdy došlo, a pro vaši informaci, došlo k zadržení pana Bartoše podle paragrafu 76 odstavec 1 trestního řádu. A druhým úkonem byl úkon provedený podle paragrafu 76 odstavec 3 trestního řádu, což je výslech osoby podezřelé. Z toho usuzujeme, že pan Bartoš je prošetřován a byly zahájeny úkony trestního řízení. Tolik asi vaši otázce. A ještě se teda zeptám ohledně vlastně hladiskové konference, kde jste komentovali ten případ Růzové. My jste tady nevěděli ohledně, jakého paragrafu se dostali ten trestní příkaz, tak jestli už víte, který paragraf. Máte na mysli tu záležitost kauzy Polná? V kontextu s tou Polnou, anebo tady v tom kontextu? Ne, v kontextu s tou Polnou. Já bych s dovolením se nepouštěl do rozboru právního ve vší úctě, protože to je na přednášku, která by trvala 3 hodiny, ale pokud vám mohu nabídnout, po konzultaci s panem předsedou, my uspořádáme asi nějakou další tiskovou konferenci pouze k těm trestně právním záležitostem, ke snaze o kriminalizaci jeho osoby. A velice bych na jednu stranu se ohradil od spojování té kauzy, logicky se nabízí to spojení, ano. Nicméně povím vám názor, i přesto, že jsem byl velice zdrženlivý. Je tady snaha, a řeknu to stručně, jasně, ke kořenu. Domníváme se, že je tady snaha určitým způsobem propojit kauzu Polnou, ale není to naše režie. Je tady režie státních zástupců, kteří bez pochyby dozorují tu záležitost, protože bez dozoru státního zástupce trestní řízení probíhat nemůže. A já osobně a ten tým, který vytvářím kolem sebe, shodli jsme se na tom, že to není náhoda. Není náhoda s tím, jak byl doručen trestní příkaz časově, jak forma trestního příkazu byla zvolena účelově, kdy touto formou pan Bartoš neměl možnost jakkoliv se hájit ve veřejném hlavním líčení a dostal trest nepravomocný v trvání 12 měsíců s odložením na měsíců 24. A domníváme se, protože ta záležitost toho 26. určitým způsobem spadá do záležitostí podle režiséra
v úvozovkách celého toho velkofilmu typu Hor na Bartoše a zapadá v podstatě tak, že je tady snaha ze strany státních zástupců nebo státního zástupce jako takového spojit ty kauzy a pana Bartoše odstranit z české politické scény. My v rámci obhajoby jako takové nepřipustíme zneužití institutu určitého, který se tady nabízí, neboť je tady záležitost, která má určitou linku, kdy panu Bartošovi je v té Polné kladno za vinu to, co je veřejně známo, to nechci opakovat. A tady v podstatě, vzhledem k tomu, že jsme nebyli seznámeni s tím, pan Bartoš je prošetřován, ale samozřejmě vzhledem k tomu, že by byl zadržen při veřejném projevu jako takovém, tak se lze důvodně domnívat, že to bylo v souvislosti s jeho projevem. Takže myslím si, že ta snaha to naroubovat na jednu skutkovou podstatu a určitě způsobem vygenerovat trest, exemplární trest, by nebyl útok jenom na pana Bartoše a nebo útok na národní demokracii, ale jak už tady bylo řečeno, byl by to útok na svobodu projevu, svobodu slova a další naše partnery na české politické scéně. A to mám na mysli, ať už po tom staročeském dělení levo-pravo. Myslím si, že to není názor jenom národní demokracie. Tady celá řada hnutí, celá řada i politických stran, které v tom principu sdílí hodnoty, konzervativní hodnoty. A myslím si, že to je útok na v podstatě ty principy, které tady vlastně byly zmíněny. Já tady mám Ústavu České republiky, už jsem ji nazval v té jedné diskové konferenci Biblí demokracie. Já na tom pojmu trvám, protože pokud si necháme tady pošlapat ústavu, tak si myslím, že je někde chyba. Já to ještě doplním, já jsem pochopil, že se ptáte, jestli, nebo co to bylo přesně za paragrafy. No, tak dobře, tak ještě nějaký jiný dotaz? Národní myšlenka, mám hned dva dotazy. Dotaz první, když teda v rámci trestního oznámení, které je podáváno, budete s tím dotyčným právníkem, který to podal, to trestní oznámení, spolupracovat a zveřejníte nějakou určitou byť kusovou foto dokumentaci z jednotlivých snímků, které existovaly, jo? To je dotaz číslo jeden. Dotaz číslo dvě bude poněkud kontroverznější. Hovořilo se zde o některých mladých sociálních demokratech a hovořilo se s nich, že to byl možná z jejich účel provokace. Ale podle mých informací, tak je dneska v sociální demokracii určitá skupina mladých lidí, kteří s ohledem na ty národní postoje, které ve společnosti nabývají obrovskou intenzitu, tak prostě začínají měnit své internacionalistické a kosmopolitní stavení. A tady si nejsem tak úplně jistý. Je to prosím kontroverzní otázka. Mm-hmm. To je všechno, děkuji. Také děkuji. Tak. Já bych řekl tolik, že jsme udělali takovou výzvu a budeme ji opakovat, aby nám lidé zasílali různé materiály, ať už videozáběry nebo fotografie, za kterých jsou zjevné ty, řekněme, agresivní postupy některých policistů. To za prvé, a jak se nám tyto věci sejdou a už těch materiálů máme dost, tak pak je nějak zkompletujeme a doplníme jimi to trestní oznámení, které už bylo podáno, jak o tom byla řeč. Zároveň analyzujeme některé ty videozáběry, ono to vyžaduje mnoho času, protože těch záběrů je hodně, jsou dlouhé, takže až tady tu činnost ukončíme, což si myslím, že by mohlo být příští týden, tak všechny ty věci dáme do jednoho balíčku a to trestní oznámení tím doplníme, stejně tam tak uvedeme i některé svědky, kteří jsou ochotni dosvědčit, čeho, co viděli a podobně. Takže snad jsem odpověděl na tu první otázku. A druhá otázka,
Já nechci paušalizovat, samozřejmě netvrdím, že všichni mladí sociální demokraté jsou tak fanatičtí a extremističtí, že by dělali ty věci, které jsem tady zmiňoval. Ale je potřeba, aby se k tomu ta organizace jako taková nějak postavila. Co se týče ČSSD, já také netvrdím, že všichni členové nebo sympatizanti nebo voliči ČSSD jsou špatní. To si myslím, že je dávno překonané, abychom se tady nějak přetahovali v rámci toho pravolevého dělení. Dnes jsme v takové situaci, kdy se ta opozice dělí kdy se ta politická scéna dělí na nějakou scénu národní a protinárodní. A já věřím, že mnoho voličů ČSSD dnes je v podstatě na naší straně, na straně toho protiimigrantského hnutí a jsou velice zaskočeni z toho, že vedení ČSSD má naprosto opačné názory, diametrálně opačné názory, odtržené od toho, co sdílejí jejich voliči. Takže v tomto smyslu i třeba národní demokracie bude určitě a chce a už to dělá oslovovat voliče ČSSD. Takže to já určitě rozlišuju, ale vedení ČSSD jako takové, to se samozřejmě zpronevěřilo svému programu a proto my požadujeme nejenom tu Chovancovou hlavu, ale požadujeme vlastně pád celé vlády Bohuslava Sobotky a podobně. Tak jestli jsem odpověděl, tak bych poprosil o nějaký další dotaz. Pokud není, tak bych to uzavřel jenom takovou poznámkou, že je dnes sice 1. dubna, čili apríl, ale ty věci, které jsem zde řekl a které řekli mý kolegové, tak jsou naprosto vážně míněny. Jsou to věci vážné, my k ním vážně přistupujeme a budeme k ním přistupovat vážně i nadále. Tak děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne.